Něco s hekama jsi říkal? Že máš, nebo... Já vím. Hej, a nemůžeš mi říct, jak ty hacky používají, abych si je taky rád stáhl. Hmm. Halo? Hele, tak jako jestli si tady hraješ na kida, tak jako trošku divný. Natáčím to, ještě půjde to na YouTube a dostaneš ban, kdyby něco kida. Tak tady jste viděli příklad hackera, neboli kida úplnýho, kterýho se ještě jdu ze Skypeu teď odendat. Ty vado. Ještě blokovat, tak. To si už nikdy nepřidám. Takže ještě úplně takový pitomý jméno na Skypeu, Kilda. No. Tak já doufám, že se vám takovýhle kratší videjko líbilo. No. O příklad kidovi. Hned jsem scháněl někoho, kdo by mi, nebo dá se mnou Skype, jo. Tak a nikdy zkouším i najít kidy. A teď se mi to podařilo a bude na YouTube a dostane doufám ban. Nebo rovnou IP ban, protože to je hodně velký kid. Hele, dík, že budu slavnej. No. No tak to je fakt nějaký kokos. No. Takže já doufám, že jsem no prostě takovýhle videjko líbilo. Jestli by jsem tady to taky mohl... Ježišmarja. Kdybyste chtěli ještě, aby jsem natočil jednou takovýhle třeba videjko nebo víckrát, jestli mám pokračovat takhle, tak mi napište do komentářů. A já se zatím s vámi loučím a čus, čus, čus.